jednoznačně nejrychlejší mezičas a Martina Sáblíková 6:28:16. Pokud vydrží to poslední kolo, mohla by se dostat na druhé místo před Ančicovou a před Grousovou. A tím pádem by byla už nejhůř čtvrtá. Cindy Klasenová tuhle jízdu vyhraje a dostane se do čela. Uvidíme první jízdu pod 7 minut. Cindy Klasenová bude mít i pátou medaili z olympijských her v Turíně, ale Martina Sáblíková finišuje! Martina finišuje, Klasenová se nedostala pod 7 minut a Martina je druhá! Martina Sáblíková 7:01:38 a to je nový světový juniorský rekord. Takže Martina Sáblíková splnila to, co si před závodem přece vzala, překonala svůj nejlepší čas, poslední kolo 33:59 a dostává se na druhé místo. Je vidět, že si to tempo rozvrhla opravdu výborně a dokázala ho udržet přesně podle stanovené taktiky. Martina Sáblíková 7:01:38 je na druhém místě, Cindy Klasenová nakonec, která celou dobu před ní jezdila o 4-5 vteřin, nakonec 7:00:57. Je to první místo, Klasenová má jistou medaili a Martina Sáblíková v tuto chvíli ví, že je nejhůře čtvrtá. No, byl by to fantastický úspěch pro nejen pro Martinu, i pro Petra Nováka, jeho skupinu a pro celý tenhle ten sport. V každém případě, i kdyby to nedopadlo, tak Martina po těch určitých zdravotních problémech může být se svým výkonem spokojená. Sáblíková je největší talent světového rychlobruslení a za 4 roky ve Vancouveru bude mít 2 zlaté medaile. Tady v Turíně to bohužel na medaili nevyšlo, chybilo 1,80.